Zdravím. The Ancient Mage's Bride, neboli Čarodějová nevěsta, je podle mě docela fajn. Má hodně zajímavý svět, který mě upřímně bavilo objevovat. Líbilo se mi, že žádný záporák nebyl čistokrevný, ale měl více rozstránek, nebo se z něj později stal spojenec. Vztah hlavní hrdinky s čarodějem mi připadal jedině zvláštní. Další podivnost toho seriálu je ale podle mě v tom, že jaksi idealizuje otroctví. Asi. Doporučuji se takhle podívat i na třídělnou předcházející ovu, více do toho vysvětluje. Ale začnu. Hlavní hrdinka Čise odmala vidí jakési tvory z druhé strany, kteří v lepším děsí a v horším se jí snaží ublížit. Většina lidí je ale nevidí. Jako malá osiří a její příbuzní si ji přehazují, protože ji považují za autistu kvůli jejím reakcím na ty tvory. Na střední je v hluboké depresi a rozhodne se zabít. Když se za ní ale náhle zjeví muž, který jí řekne, že pokud o svůj život nestojí, tak by ho mohla dát někomu jinému. Či se podepíše smlouvu o jejím uvržení do otroctví a je prodána v aukci čaroději Eliasovi. Z začátku nevíme nic o Eliasovi, kromě toho, že asi není člověk. Podle vzhledu, ale spíš i podle chování, protože se zdá, že neví nic moc o lidských vztazích. Jedna z prvních věcí, které udělá po tom, co ji odvede k sobě domů, je, že ji osobně svlékne a vykoupe, ale nezdá se, že by na tom viděl něco sexuálního. Také jí sdělí, že odteď bude jeho učněm v magii a taky nevěstou. Přičemž je samozřejmě zmíněno, že nemá možnost volby. Většinou, když už situace přestane být tak nepříjemná, tak udělá něco jako, že nazve výlet za jeho kamarádkou do ne tak vzdáleného Londýna součástí líbánek. Navíc je zvláštní, že později v seriálu jakoby se začalo zapomínat na to, že je Čise otrok. Je sice správné, že po delší době strávené spolu i Elias přestává vnímat jako otroka, ale nikdy není řečeno, pokud vím, že by její otroctví bylo časově omezené. Ale to, jak se k ní chová i její okolí, to, že je otrok, neodráží. Proč jsem tedy řekla, že ten seriál idealizuje otroctví? Protože když se Čise dostane do Eliasova područí, tak se k ní sice chová divně, ale vlastně je to prezentováno jako změna pozitivní. Doteď byla sama a v depresích kvůli hlubokému pocitu, že nikam nepatří. U Eliase poprvé nalezne stabilní domov. Nikdo ji nepovažuje za autistu, chovají se k ní mile a Elias je první, kdo ji v životě nazve rodinou. Sice její občas připomenu to, že si musí Eliase vzít, ale časem si s ním stejně vytvoří vztah, takže ji nikdo nemusí nutit. Z začátku jí dokonce kdosi nabídne, že ji osvobodí, ale ona odmítne, protože patří Eliasovi, protože je první, kdo ji nazval rodinou. Nevím, jestli to má být stockholmský syndrom, nebo tak něco. Je to složité. Je pro mě těžké ten pocit vyjádřit. Bylo by lepší, kdybyste se fakt podívali. Samozřejmě je pravda, že se do otroctví uvrhla dobrovolně, ale v té samé aukční místnosti je později prodán unesený drak. V tomhle světě draci mají stejnou inteligenci jako lidé. Stejné vědomí, dokonce umí mluvit, takže to opravdu není v pořádku. Jasně, určitě můžou být situace, kdy zotročení zlepší váš život, ale myslím si, že v Americe by ten seriál neprošel. No, podívejte se sami a posuďte. Byla to spíš polemika a osobně jsem proti jakékoliv cenzuře. To říkám kvůli té narážce na Ameriku. Umění by mělo být svobodné, i kdyby třeba nenaplňovalo morální standardy své doby. No nic, to je asi vše. Děkuji.